práci jsou prý nejvíc úspěšní ti, kteří se fakt snažili. Dobře se učili, dřeli nebo se uměli prodat. Kéž by to byla vždycky pravda. Šanci uspět často určí řada bariér, které spousta lidí dneska nemá možnost překonat. Jednou z nejčastějších bývá založení rodiny. Jít na rodičovskou rovná se odejít z trhu práce. Kdo z rodičů zůstane na pár let doma s dítětem, často vzejde z porovnání dvou platů a kariér. Běžně mívá navrch otec. Dát skvěle placené místo mladší ženě bez dětí se ve firmách často bojí právě vzhledem k mateřství. Podobně nesnadné je pak se z mateřské navracet. 2-3 roky bez praxe je v řadě oborů stigma. Zaměstnavatele nejde do ničeho nutit. My jim chceme nabídnout jiná řešení. Třeba vytvořit na trhu práce podmínky pro rovné šance. Rovné šance nejen lidem na mateřské, ale také pečujícím osobám, seniorům nebo handicapovaným. Odstraníme právní a daňové překážky, které omezují kratší nebo pružné úvazky, úpravy pracovní doby či práci z domova. Firmám to umožní zaměstnávat schopné lidi, kterým doteď nemohli nabízet smlouvy na míru. Zkrácené úvazky ulehčí také seniorům, kteří stojí o práci, i když přijde čas penze. Tuto práci připočteme k výši důchodu a snížíme pro ní sociální odvody. K zaměstnávání osob se zdravotním znevýhodněním dáme firmám pobídky, finanční úlevy ze strany státu. A na kolik to celé přijde? Na mnohem méně, než kolik tím stát vydělá. Právě díky tomu, že víc lidí bude moci legálně pracovat. Aby byl stát úspěšný, musí v něm žít úspěšní lidé. A aby být úspěšní mohli, nesmí jim v tom překážet. Dejme lidem rovné šance. Vraťme zemi budoucnost.